Milí posluchači, já vás vítám. Je středa 9. října 2024. Dnes vám nejprve pustím záznam ze semináře pod záštitou poslance SPD pana doktora Vladimíra Zlínského, člena sněmovního podvýboru pro elektronizaci ve zdravotnictví a pro evropskou zdravotní legislativu. Název semináře je Zachraňme naše děti před genderovými ideologiemi. Jelikož tento seminář byl opravdu dlouhý, ale velmi zajímavý a důležitý, tak já vám pustím jednu část prvního panelu, kde tedy uslyšíte zahájení Tomia Okamuru, potom Vladimíra Zlínského poslance, Danielu Kovářovou senátorku a poslední bude dnes Petr Hlávka, sociolog. Další část uslyšíte v studiu Berlín, jelikož Zdeněk Chytra byl samozřejmě s tradiční rodinou také mezi řečníky, takže je samozřejmě správné, abyste slyšeli ten další panel, tu další část přímo od něho. Já jsem byla přítomna mezi diváky, mezi posluchači a tento seminář jsem natáčela. Takže přeji pěkný poslech. Vážený pane předsedo, vážená paní senátorko, vážení poslanci, dámy a pánové. Vítám vás na dnešním semináři s názvem Zachraňme naše děti před genderovými ideologiemi. Tento seminář se koná pod záštitou pana poslance doktora Vladimíra Zlínského. Seminář zahájí úvodním slovem pan předseda hnutí Svoboda a přímá demokracie, poslanec a předseda sněmovního petičního výboru pan Tomio Okamura. Prosím. Vážené dámy a pánové, děkuji našemu poslanci SPD panu doktorovi Vladimíru Zlínskému za organizaci dnešního semináře s naprosto zásadním a přiléhavým názvem Zachraňme naše děti před genderovými ideologiemi. A děkuji také vám, vážení hosté, že jste si na zcela zásadní téma našli čas. Ne já, ale stále více odborníků totiž říká, pohlavní zmatenost je stejně nakažlivá jako některé virové nemoci. A nejde jen o pohlavní zmatenost. Někteří z normálních odborníků upozorňují, že podobné poruchy se objevují ve vlnách a zase mizí. Pamatujete ještě na masově rozšířenou mentální anorexii a potom na bulimii? Popravdě, pokud jde skutečně o vlnu psychózy, pak jediným řešením je vytlačit veškerou trans propagandu z veřejného prostoru. Zákaz veškeré genderové propagandy namířené na děti a mladistvé, tak jak to ostatně uzákonili mnohé země světa. Navíc je taková propaganda často placená z veřejných peněz, což je také nepřijatelné. Ze zahraničí známe případy, kdy se postižené a zmatené dítě nechalo přeoperovat na opačné pohlaví a v dospělosti, kdy se mu hormony srovnaly, pak trpí znovu, protože z holky je zase kluk, ale už má odoperovaný penis. Nezřídka takové případy končí sebepoškozováním, sebevraždami anebo dalšími duševními poruchami. A to jen díky naprosto idiotské a zločinné ideologii, která se snaží i dětem namluvit, že tu není jen holka a kluk, ale třeba 70 pohlaví a stačí si jen vybrat, jak v nějakém supermarketu. Takoví lidé, kteří tyto nesmysly propagují, patří do blázince nebo do kriminálu, protože úmyslně nebo z blbosti ničí mladé lidské životy. To, co na západě se už pomalu opouští po extrémně neblahých zkušenostech, to se nám tady snaží nově importovat ministerstvo školství Fialovy vlády.
SPD připraví a podá zákon, který jakoukoliv propagaci jakýkoliv sexuálních úchylek dětem a mladým lidem do 18 let zakáže. A u hlasování uvidíme, kolik je ve sněmovně duševně zdravých poslanců. Ministerstvo školství společně s aktivisty ze spolku Queer Geography a Národního ústavu duševního zdraví a translobisty z organizace Transparent připravuje metodickou příručku pro základní školy, jak zacházet s trans a gender nekonformními dětmi. Na toto téma proběhl na ministerstvu i seminář. Ten vedli například Michal Pitoňák, zakladatel aktivistické neziskovky Queer Geography, transmuž a lobista Viktor Heumann z organizace Transparent, nebo Vítězslav Slíva z oddělení strategií ministerstva školství a spoluzakladatel LGBTIQ plus spolku Charlie. Je to k neuvěření, ale české ministerstvo školství pod vládou Fialovy pětikoalice, protože Piráti se na tom podílí také, pomalu ale jistě rozjíždí na školách propagaci homosexuality a deviací. Pokud se někdo cítí jako čtvrté nebo 20. pohlaví, tak potřebuje lékařskou odbornou pomoc. Tyto poruchy jsou nejčastěji hormonálního rázu a už přes desítky let se dají úspěšně léčit. I z takto postižených dětí mohou nakonec vyrůst zdraví a dobří rodiče zdravých dětí. Vážené dámy a pánové, tak jako bohužel ve všech rovinách našeho současného života i tady platí jediné. Méně ideologie a více zdravého rozumu. Bohužel současné vlády, a to jak zde ta Fialova, tak ta v Bruselu, nám ukazují, že kvalifikací není zdravý rozum, ale v prvé řadě naopak maximální míra ideologické zaslepenosti. Čím hloupější, tím kvalifikovanější. Děkuji vám všem, co tu jste, že alespoň vytvoříte, jak mimo jiné říká prezident Zeman, ostrůvek pozitivní deviace. Děkuji za pozornost a přeji vám hezky strávený čas poslanecké sněmovně. Děkuji a ještě doplním několik organizačních informací. Po prvním panelu bude následovat diskuze s přítomnými řečníky a okolo 12. hodiny bychom si udělali přestávku s drobným občerstvením. Ovšem, vzhledem počtu množství účastníků je možné na kávu chodit i průběžně, abyste se všichni vešli. Děkuji. A nyní zahajuji první panel dnešního semináře, který uvede pan poslanec doktor Vladimír Zlínský. Pod jeho záštitou se seminář koná. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Vážené dámy a pánové, já v prvé řadě bych chtěl poděkovat zástupcům spolku Tradiční rodina, že mě požádali o to, aby zaštítil tento seminář, protože tu problematiku považuji za nesmírně důležitou a taky proto, že zapadá do problematiky, kterou se snažím nějakým způsobem řešit, a to je sebedestrukce rozvinutých společností. Já jsem si ten seminář připravil, nebo to své vystoupení na semináři jsem si připravil z pohledu svého, protože jsem lékař, ale podle toho, jak jsem tady slyšel vystoupení našeho pana předsedy, tak na něho navážu a pokusím se rozvinout některé myšlenky, které tady řekl, a je to hlavně teda z pohledu lékařského a přírodovědného. Já se budu snažit, aby byl co nejvíce srozumitelný, protože někdy s tím mám trochu problém. Kdyby náhodou se něčemu nerozuměli, tak snad dojde na to, že si o tom popovídáme v diskuzi, když předem avizuji, že musím o něco dřív odejít, takže doufejme, že ten čas nám vyjde. Prosím další. Já, když jsem si připravoval se vystoupení ohledně změny v důchodové reformě nebo reformy, tak jsem narazil na článek na internetu od paní doktorky Kateřiny Veselé z pracoviště Repromeda, Centrum reprodukční medicíny v Brně, a bylo to na serveru remedia.cz z 3.9.2024. A tam je
velice zajímavá informace, nebo je tam uvedena velmi zajímavá informace, a ji přečtu, že dnes podíl příslušníků nebo sympatizantů queer komunity LGBT+ v mladých generacích stoupá. Například u mileniálů je to 10 až 20%, a teď ona diskutuje o tom, zda jde skutečně o genetické danosti nebo určité faktory módnosti, a že přesnou odpověď neznáme, což mě trochu děsí. A u generace Z, znamená u té generace narozené až po tom roce 2000, se ke queer komunitě LGBT+ hlásí v Evropě 20%, takže už je nárůst, tak 10-20 až na 20, a ve Spojených státech, dokonce ve Spojené státy jsou ve všem před námi, je to dokonce 30% lidí, konec citace. Takže toto mě zaujalo a já jsem si říkal, jak je tohle možné, to musí mít nějaký podklad, další. A tak jsem si položil otázku, jaké jsou příčiny. Já se na to budu dívat, jak jsem říkal, z hlediska přírodovědného, i když jsem trochu další, zabrousil i do jiných oborů, které úplně tak nejsou blízké, jak je sociologie a memetika. A vidíte, jak pejsek a kočička jsem umíchal těsto a upekl dort. Já doufám teda, že vás nebude bolest z toho bříško ani hlavička, a hlavně teda věřím tomu, že to mé sdělení bude srozumitelné. Další. Já jsem se nad tím zamýšlel a ptal jsem se, co teda mění chování, hlavně sexuální chování těch lidí, ale nejedná se jenom o sexuální chování, jak za chvilku vidíme. Jestli je to nějaká infekce, nebo je to nějaká intoxikace, schemizace, z mikroplastů, jestli je to medikace, kterou ženy berou během nebo před těhotenstvím nebo během těhotenství, jestli je to hormonální antikoncepce, jestli jsou to antibiotika, které mění střevní mikrobiom, stejně jako potrava, která je chemicky upravená. Pak samozřejmě jsem si pokládal otázky, jestli tam nehrají roli sociální a společenské vlivy a samozřejmě způsob života jedinců v současných společnostech. Další. No a já navážu na tu paní doktorku, která tam zmínila, že by zatím mohla stát genetika. Tak to je něco, co si nemyslím, že bude úplně pravda, že by se měnila genetická informace tak hromadně v populaci. To znamená, že by se měnilo to pořadí toho genetického kódu. Ono se určitě mění, ale tak jako masivně, že by to bylo harmonizováno, to asi těžko, ale mohou tam být jiné příčiny, ty se jmenují epigenetické, to asi moc neznáte, kdy vlastně zevní prostředí nějakým způsobem ovlivňuje konkrétně chemicky aktivitu genů. To znamená, my si představme, máme 20 000 genů, jak máme složitý organismus, trochu nám to nevychází, takže je jasné, že ty geny, těch 20 000 genů, jsou jenom jakési strunky, na které někdo, nějaká entita nám hraje, a právě to je ta epigenetika, která nám rozeznívá ty strunky tak, aby to, co z toho vyjde, vlastně zabezpečilo to, že bude zachován ten druh nebo to společenství v čase, to znamená, že nevymře a přizpůsobí se životnímu prostředí. Já bych uvedl příklad, je epigenetika, jak se uplatňuje, což je samozřejmě teorie, to je hypotéza, že hlad u našich předků vlastně nějakým způsobem přeprogramoval metabolismus. Ta informace se předává do další generace a když ta další generace vyrůstá v době dostatku potravin, tak si takzvaně začne ukládat na horší časy a z toho pak povstává obezita, srdeční onemocnění, cukrovka a další civilizační onemocnění. Další. A tady ta epigenetika, jak funguje, ono je to poměrně jednoduché. Tam se navážou na ty geny nějaké chemické skupiny a nějakým způsobem ovlivní aktivitu toho genu. To je všechno, ale samozřejmě ta řetěz, ta cesta, jakým způsobem se to uplatňuje, to už je o něčem jiném. To je ještě doposavat velká záhada. Další. No a já jsem se nad tím zamýšlel, proč takový nějaký mechanismus bychom mohli mít, který vlastně spouští to, že lidi jako vzhledem k těm změnám hormonálním se přestávají rozmnožovat, protože vlastně ty lidi, kteří prodělají tu tranzici z jednoho pohlaví na druhé, ve své podstatě jsou ztraceni pro rozmnožování. Viděli jste, že
je to těch podporovatelů je 20-30%, takže to je, já bych to řeknu na rovinu, demografická katastrofa založená do budoucna. Takže proč by vlastně toto mělo nějakým způsobem být zakódované v naší genetické informaci a případně v tom epigenomu? Je to moje teorie proto, že je to syndrom nebo efekt lumík. To znamená, když se lumíci přemnoží, tak začnou nějakým způsobem bezhlavě migrovat, spoustu z nich se utopí, protože ta příroda si to, ta evoluce si to vyhodnotila, takže když těch lumíků je na jednom místě mnoho a není tam potrava, tak zahynou všichni. Takovým způsobem by to mohlo fungovat i s lidmi. Já neříkám, že to tak je. Je to jedna z hypotéz, která je na snadě. A samozřejmě pak by se to mohlo uplatnit tím rozmazáním toho správného vnímání geneticky určeného pohlaví, protože ty jednotlivci ztratí schopnost se rozmnožovat. A taktéž se to může uplatňovat omezením nebo potlačením pohlavního rozmnožovacího a materského půdu. Kromě jiných příčin. Pojďme dál. Tady vlastně vidíme záběr, myslím, že je to z Eurovize, kde nejenom, že někteří lidé ztrácí správné vnímání geneticky určeného pohlaví, ale dokonce druhové příslušnosti. To vidíme tam toho jedince s těmi rohy. Já nevím, co tím chtěl vyjádřit, jestli je ďábel nebo nějaký skot, nebo těžko říct. To se už asi nedovíme. Tak pojďme dál. No a teďka je tam další možnost těch změn, a ty by se odehrávaly ne na té genetické nebo epigenetické úrovni, ale přímo na úrovni biologické, to znamená na úrovni mozků. Samozřejmě mozek je mimořádně plastický orgán, který má zabezpečovat to, že se nějakým způsobem dokážeme přizpůsobit velmi flexibilně a rychle změnám zevního prostředí. No ale v momentu, kdy je lidstvo nebo mozky lidstva vystaveno rychlým změnám, které přináší náš současný život, a ty změny jsou drastické, to znamená, jsou to změny, na které absolutně nejsme jako lidstvo přizpůsobeni, což je třeba užívání IT technologií, internetu, z toho vyplývá, sociální sítě, počítačové hry, lehce přístupná pornografie, v současné době se na nás řítí umělá inteligence, to samozřejmě má drastické dopady na fungování mozku a vede to k chaosu fungování mozku a hlavně u dětí, pak jsou vyplývají deprese, úzkosti a vznik těch hormonálních disbalancí, té genderové fluidity a je to analogie s fungováním imunitního systému, který, když není stimulován patogeny, také se ocitá v chaosu a útočí na vlastní organismus a likviduje ho pomocí autoimunních onemocnění a neurodegenerativních. Pojďme dál. No a tady vidíme, že ten přenos se nám i nabízí, protože mozek je přímo napojen na hypotalamus a hypofýzu, což je centrum řízení žláz vnitřní sekrecí a pak z toho může vyplynout tady ta situace, to je myslím vítěz Eurovize ve zpěvu, kde skutečně těžko říct, jestli je to žena, muž, těžko říct, jako předpokládám, že nějaká hormonální disbalance, přímo porucha by se o něho vyskytovat mohla. Pojďme dále. No a nejedná se jenom o změny, co se týká genderu nebo sexuálního chování. Objevují se i změny kognitivních funkcí. Aspoň z mého pohledu, moje teorie je taková, že klesá pozitivní kreativita, racionalita, lehce intelekt, psychická rezilience, narůstá egoistický individualismus a bohužel největší nebezpečí jsou bagatelizována a menší jsou zveličována. Já tady mám na mysli třeba ten klima alarmismus. Tím netvrdím, že klima se nemění. Pojďme dál. No a co ty sociospolečenské příčiny? Tam se to uplatňuje pomocí memu, já vám za chvilku vysvětlím, co to je. A myslím si, že ty memy nasedají na nějaký predisponovaný terén,
který je dán pravděpodobně těmi epigenetickými změnami a taky tím chaosem v mozku vyvolaným tím naším způsobem života. A k tomu ještě nám přistupuje celosvětová síť internet a primárně postihují ty změny bohužel elity, které jsou finančně zabezpečené a výborně organizované, takže nám tyto memy šíří. Pojďme dál. No a co je to ten mem? Je to nějaká myšlenková replikující se jednotka kulturní informace, působí na mozky jedinců v populaci a ono to mělo svůj užitečný důvod dřív, protože oni dokázali ty memy harmonizovat myšlení skupin lidí a za účelem nějaké soudržnosti, já nemám rád to slovo koheze, a bylo to ve prospěch přežití a rozmnožení lidských skupin. Tož je třeba, to může být bojová píseň, hymna, prapor a dokonce existují takzvané memoplexy, to jsou komplexy těch memů, to je náboženství nebo ideový směr. Pojďme dál. No a tak, jak může být pozitivní mem, tak může být i negativní mem. To znamená patologický mem, což by mohla být analogie patogenního viru, který vstupuje do preformovaných oblastí mozku, do těch míst, kde měl vstoupit ten dobrý mem, který zabezpečuje přežití lidských skupin, ovládne myšlení tento negativní mem žádoucím směrem, replikuje se v mozku těch jedinců, kde se usídlí, a komunikačními kanály, které jsem tady jmenoval, napadá další jedince ve společnosti, šíří se masově prostřednictvím sociálních sítí, k tomu přistupují neziskové organizace, některé, které se tím zabývají. Bohužel to přebírají tyto patologické memy progresivistické národní vlády a nadnárodní organizace. Všichni jsme sledovali, nebo viděli jsme to na té Eurovizi a hlavně na olympiádě. A fungují jako takzvané virová vehikula, což jsou v přírodě komáři nebo klíšťata například, která přenáší tyto viry. A maskováno je to všechno pod pláštíkem dobra, svobody, humanity. On každý správný vir se dokáže maskovat v lidském těle, to je taky jasná analogie. A ty patologickým memem nakažení jedinci mají tendenci to šířit. To je zakódované v té preformované mozkové memové oblasti. Nakonec i já tady šířím mem. Prostě mám nutkání ho šířit. A samozřejmě tomu, jak jsem říkal, přispívají jak ta globální internetová síť a ty neziskové organizace, které se teď dostávají právě do vzdělávání dětí, které jsou v prepubertálním a pubertálním věku predisponovány, aby na ty informace byly mimořádně citlivé. Pojďme dál. Takže tady vidíme tu analogii společenského viru s tím biologickým, ale ta informace není kódována molekulární struktura, ale foneticky nebo vizuálně. Cílem není jedna buňka, ale celý mozek a následně celá společnost. Ale postižený mozek daného jedince je většinou celá ovládnut, většinou trvalý, i když jsme tady slyšeli, že někdy je snaha o návrat. A zdrojem, a jsou pak samozřejmě tyto mozky zdrojem toho patologického šíření. A ten člověk je většinou vyřazen z rozmnožování a jeho geny ztracený, taktéž jak ty epigenetické změny. Pojďme dál. No a co s tím? Tak v prvé řadě si musíme říct, že ten stav je patologický, že není přirozený, tak jak nám to někdo předkládá, že je to přirozený stav. A je nepřirozený nebo patologický proto, protože podkopává základy naší civilizace, to znamená reprodukci. A my musíme stanovit na základě těch symptomů, o kterých jsem tady mluvil, diagnózu, příčinu, léčbu a prognózu. Diagnózu jsem stanovil já, to je to moje stanovená diagnóza, je to demografická a kognitivní deklinace populace v rozvinutých zemích. Příčin je víc a v tomto případě té genderové fluidity je to společenský vir, který nasedl na nějakou predisponovanou oblast, nějaký predisponovaný terén, který se v současné době vytvořil, ale co s tím, to nám taky napovídá příroda, jak to dělá. Zamezit množení a šíření viru, inaktivace viru,
eliminovat vír z vnitřního prostředí, izolovat a oslabit vírová vehikula, zvýšit odolnost kompromitovaných predisponovaných prvků, v tomto případě míním hlavně mladou populaci, léčit napadené prvky, o tom mluvil pan předseda. No ale samozřejmě je tam jeden problém a to je ten, že jak eliminovat ty první dvě příčiny, to znamená nějakou tu predispozici, která se vytváří pravděpodobně epigenetickými změnami a tím, jak se nám mění mozky té mladé populace. To je jako velmi složité, protože by to vlastně vyžadovalo hlubokou společenskou změnu. A my přesně nevíme, jak by ta změna měla vypadat, ale v každém případě si musíme říct, že jsme nějakým způsobem nastavení evolučně, dlouhodobě. A měli bychom se možná trošku podívat zpátky a než to hnat dopředu, protože pokud ty společenské změny budeme urychlovat, pokud mám pravdu z toho svojí teorii, pojďme dál, tak se nám to, ty problémy budou zvětšovat. Bude těch lidí, kteří budou genderově fluidní anebo budou mít deprese a budou úzkostní, bude přibývat, bude ubývat populace, objeví se hluboká demografická krize, která už v současné době začíná, mluvím o rozvinutých společnostech. A dojde k tomu, že se změní vazby v té společnosti a objeví se takzvaný kolaps. Podle teorií pana profesora Barty kolaps neznamená konec, já si to taky myslím, záleží samozřejmě, jak ten kolaps bude hluboký a jestli přinese zlepšení toho současného stavu. A právě proto jsem se dali do politiky a proto tady vystupuji, abych na toto upozornil, že je třeba na tomto hluboce zapracovat, abychom si řekli, jakým způsobem a kam máme pracovat, protože bojujeme o budoucnost naší genů, epigenomů, memů, kultury, ale i naší potomků. A boj nikdy nekončí a já můžu říct, jenom ty prostředky toho boje se liší. Takže já vám děkuji za pozornost a pokud budete mít nějaký dotaz, tak rád zodpovím a doufám, že to moje vystoupení bylo dostatečně srozumitelné. Děkuji panu poslanci a nyní vystoupí paní senátorka doktorka Daniela Kovářová s tématem, co je účelem výchovy. Prosím. Zase mě někdo přejmenoval. Všichni, co tady sedíte, víte, jaký je rozdíl mezi mužem a ženou. Tak já těm, co mě přejmenovali, a není to v mém životě nic nového, vyvdala jsem jméno Kovářová, takže se s ním peru 35 let, tak dám takový rozdíl, podobný jako mezi mužem a ženou. Já nejsem žádné poslední kolečko u vozu. Já jsem pořádná velká železná kovadlina, tak prosím si zapamatujte všichni, že jsem Kovářová, a ne Kolářová. A není to nic proti pořadatelům tohoto semináře. Já jsem své vystoupení nazvala, co je úkolem školy, co je účelem vzdělávání. Každý měsíc cestuju po svém senátním obvodě a navštěvuju firmy, továrny, závody a provozy. A všude se ptám, jaký je největší problém, s čím se nejsložitějším způsobem vypořádávají. A zjišťuju, a to prosím dostanu pokaždé, tu samou odpověď, že největší problém je, že u nás chybějí šikovní řemeslníci, ochotní a schopní pracovat. Šikovní, ochotní a schopní řemeslníci. Co je ovšem úkolem dnešního školství? Já jsem si při přípravě na to dnešní vystoupení vzala k ruce školský zákon a přečtu vám, co je úkolem vzdělávání podle toho školského zákona. A prosím, je to dlouhé, opřete se, trvá to asi 45 minut a to jsem to ještě zkrátila.
Cílem vzdělávání je člověk vybavený poznávacími a sociálními způsobilostmi pro život, výkon práce, uplatňování zásad demokracie a právního státu, lidských práv a svobod spolu s odpovědností a smyslem pro sociální soudržnost, rovnost žen a mužů, respekt k etnické, národnostní, kulturní, jazykové a náboženské identitě, světovým kulturním hodnotám a tradicím, evropské integraci, trvalé udržitelnému rozvoji a bezpečnosti a ochraně zdraví. Takže žádná pracovitost, ale evropská integrace, nikoli šikovnost, dovednost a zručnost, ale trvalé udržitelný rozvoj. Tato definice ovšem staví české vzdělávání a českou školu úplně na hlavu. Tušili jste to? Já do chvíle, kdy jsem otevřela ten školský zákon, nikoli. Podle mého v rámci péče o výchovu dítěte je potřeba zajišťovat potřeby a znalosti, dostávat je do těch dětí, učit se je učit, aby člověk byl schopen se učit celý život, učit se pracovat na sobě. Učit se být oporou a jistotou, mít pevnou půdu pod nohama, protože něco umím, postarám se o sebe, uživím se. Jenomže dnešní školství místo toho všeho odmítá hodnocení, známkování a srovnávání, odmítá tlak na výkon a odmítá přísnost, která je ovšem k růstu beze zbytku potřeba. Vždyť i všechny sporty trvají na tom, aby sportovec ráno vstal, natáhl si budíka, i když se mu nechce, za noci, za tmy trénoval, padal na čumák a znovu se zvedal, zranil se, ale překonával všechny nedostatky, aby mohl vyhrávat a zase prohrávat a znovu se zvedat. Takový je podle mého přece celý život. Takové zkušenosti máte všichni. A kdo se to nenaučí v dětství, kdo se nenaučí zatnout zuby a překonat obtíže, ten pak v životě selhává. Ovšem naše školství k tomu naše děti nevede. Požaduje duševní pohodu, well-being, tomu říká, dobrou náladu a pro Boha žádný tlak a žádné srovnávání. Mimochodem, právě pohodu tím způsobem, jakým dneska vzděláváme, bereme. Protože dnešní školství a dnešní nevýchova, pseudovýchova, bere dětem jistotu, bezpečí a hranice, co si mohou a nemohou dovolit. Čemu vlastně mají věřit? Na čem mají stavět, když už dneska ani neplatí, že svět se dělí na chlapečky a na holčičky? Pak je ovšem snadnější je manipulovat a ovládat. Raketový růst genderové sebeidentifikace vychází z nejistoty a z pochybností. Jako kdyby doba dospívání už tak pro děti nebyla složitá. Zdá se, že zastánci genderových teorií neví vůbec nic o vývojové psychologii dítěte. Což pak nám opravdu nestačí dnešní psychické problémy, raketový růst zneužívání psychofarmak a pokusů o sebevraždu. Mimochodem, genderová teorie o tom, že pohlaví je jenom sociální konstrukt, v praxi vlastně nefunguje. Je to teoretická základna. Učňovské obory mají po celé republice nedostatek zájemců o obory. Je vidět, že už dávno nejsou nejvyhledávanějšími obory nebo nejvyhledávanějšími zaměstnáními psychologie, zdravotnictví nebo filozofie, ale nejžádanější jsou právě šikovní řemeslníci, instalatéři, svářeči a elektrikáři. Šikovní chlapi, cítíte ten rozdíl? Ženy, ty se zase uplatní v sociální sféře, ve zdravotnictví a ve službách. Proč by se na tom pro Boha svatého mělo něco měnit? Viděli jste šikovné stavbařky, šikovné zednice, šikovné elektrikářky? No určitě někde nějaká šikovná existuje, ale dělat mezi tím rovnost a požadovat kvóty pro elektrikářky je podle mého nesmyslné. Nejpotřebnější je
motivace, ochota a chuť pracovat. A jak se zase dovídám ve svém senátním obvodu v těch jednotlivých firmách, kde kdo se uchází o práci. Ale ve skutečnosti chce jen sedět v teple a brát hodně peněz. Chce mít hodně volna a nechce pracovat. Představte si, že když se zjistí, že když ten žadatel zjistí, že musí pracovat 8 hodin denně, tak další pondělí do práce už nepřijde. Hlavně se pro Boha nenadřít. Přesně tak, jak to dneska učí moderní školství. Je dobře, že diskutujeme o tom, jak se má vzdělávat a jak má vzdělávání vypadat. A tady vidíte ty obtíže s definicemi. Já jsem vám na začátku přečetla definici ze školského zákona a všichni přece cítíme, že to není správná definice toho, co požadujeme od veřejného školství. Intuitivně všichni víme, jak má vzdělávání vypadat a taky velmi dobře víme, jak vypadat nemá. Určitě jeho hlavním posláním ani náplní nemá být gender nebo další nepodstatné modernosti a ujetosti. Pan poslanec Zlínský ve svém vystoupení hovořil o tom, co všechno slouží k přežití. No, podle mě k přežití slouží zakládání rodin a pořizování si dětí. Ale řekněte to dneska na veřejnosti a pomalu vás upálí jako Putinova agenta. A přitom to je hlavní podstata. Tak to by mělo být řečeno ve školském zákoně, že škola má učit tak, aby byl z toho žáka nakonec dobrý pracovník, občan, založil rodinu a měl děti, protože jinak po něm vůbec nic nezůstane. Děkuji za pozornost a děkuji, že je vás tady tolik a že jste o tom připraveni diskutovat. Protože v tom případě cítím, že to, co děláme, to, co vyznáváme a o co bojujeme, že to není marné. Děkuji, že jste mě vyslechli a že má slova berete vážně. Děkuji. A nyní, protože ještě máme na cestě některé řečníky, tak jsem požádala jednoho z již přítomných řečníků z druhého panelu. Děkuji, máte slovo. Moje jméno je Petr Hlávka a vystoupím s příspěvkem týkající se, kdo dnes útočí na rodinu. Vážení páni poslanci, vážená paní senátorko, vážení přítomní hosté, já děkuji moc za příležitost vystoupit na tomto semináři, který má ambici zachránit děti před genderovými ideologiemi. Užití slova zachránit v samotném názvu akce je pro mě příslibem, že si organizátoři uvědomují, že nejsme v nějakém stavu prevence, čili ochrany dětí, ale že jsme už ve fázi, kdy je potřeba najít řešení již probíhající krize. A proto vnímám tuto akci jako potřebnou výzvu k tomu přestat genderovému progresivismu ustupovat a dále je nechat rozpínat v četných oblastech našich životů. Pokud tato ambice skutečně platí, pak je potřeba si uvědomit, že jde o problém, který nezmizí dílčími kroky, ale pouze zásadní systémovou změnou, jenž je nyní pod taktovkou levicového progresivismu, který zásadně pokřivuje myšlení lidí, zejména pak mladé generace. Nejviditelnější genderový útok na mladé lze spatřit ve vědomé relativizaci pohlavních identit, vrozených pohlavních identit. Současná vládní politika, mainstreamová média, aktivisté napadající školství, agresivní ideologie vytváří přívětivé podhoubí. Negativní důsledky jsou pak stále více patrné v intenzivním nárůstu počtu adolescentů, kteří cítí diskomfort se vlastním pohlavím. Právě oni jsou nejrychleji rostoucí skupinou zasaženou tímto problémem. Ze 42 případů v roce 2010 vstoupil počet diagnóz v roce 2022 na 667 případů. To je téměř o 1500%. Přičemž dominantně jde o adolescentní dívky. Za liché vnímám námitky, že případy transsexuality existovaly vždy, i před genderovým běsněním. Je sice pravdou, že u nás tento problém medicínsky řeší již od 40. let minulého století, vždy ale šlo jen pouze o velmi vzácné jednotky případů.
Nyní za posledních 12 let vzrostl počet žadatelů o tranzici o 474%. Celkově se jedná teda o 1,6 tisíc lidí. Celkový počet diagnóz za rok 2022 byl na čísle 2855 případů. A to není celkový souhrn lidí s touto poruchou. Mnoho z nich lékařskou pomoc nevyhledává. Rostoucí počty případů vidím jako důsledek cílené ideologické manipulace transgenderismu, jenž hlásá pomílené osvobození se od biologických daností vrozeného pohlaví, který degraduje jako kdykoliv svévolně odnímatelný sociální konstrukt. Zkušenost západních zemí navíc vede k obavám, že počet těchto případů bude dále růst. Například v USA za pouhých 5 let vzrostl počet případů lidí identifikující se s opačným pohlavím. Důležité říci, že identifikující se s opačným pohlavím. Nejsou to lidé, kteří se ve finále ještě rozhodli pro tranzici. O dvojnásobek. A to hlavně nárůstem počtu případů z řad adolescentů a lidí v rané dospělosti. Obdobný problém řeší státy jako Švédsko, Kanada či Velká Británie. Jedním z důvodů, proč za nárůstem vidím ideologickou manipulaci, je, že politická korektnost vytvořila transgenderovému lobby přívětivé klima, kdy jakékoliv zpochybnění či označení problému za nemoc je označeno za homofobii. Přitom lékařská věda na onen nesoulad mezi vrozeným pohlavím a vlastním sebepojetím nemá vysvětlení. Neexistuje žádné laboratorní genetické či neurologické vyšetření, které by stanovilo diagnózu. Kritériem pro schválení tranzice je pouze vlastní sebeurčení. Ačkoliv neexistuje kauzální léčba, v praxi českého zdravotnictví probíhá medikace skrze blokátory puberty a hormonální terapii, jenž po dovršení dospělosti může vyústit v žádost o operativní změnu pohlaví. Je zarážející, že pro tyto preparáty neexistují žádné věkové limity. Ještě bych řekl, že i právě adolescentní dívky jsou nejpočetnější žadatelky o tranzici, o změnu pohlaví. Kolik reálně z nich se potom rozhodne tranzici podstoupit, nevíme, protože neexistují k tomu žádné další informace a statistiky. S ohledem na ony nejasné příčiny se tedy vážně ptejme, odkud ten pocit mladých, že nikam nezapadají, že nechtějí být tím, kým jsou, vychází. Pokud se problém dominantně týká adolescentních dívek, pak se tázeme, proč právě mladé ženy mají pocit, že nechtějí být ženami a raději se vidí v rolích mužů. Také si položme otázku, jak může člověk s patřičnou vrozenou biochemií vědět, že přísluší k opačnému pohlaví. Chybí přeci ta zásadní praktická zkušenost žít v tom daném preferovaném těle. Je to tedy pouze domněnkou. Tranzice, o kterou transgender osoby usilují, je tedy spíše o tom, že jsou přitahováni atraktivitou vnějších pozorovatelných faktorů, jako jsou specifické projevy chování, společenské role, status a podobně. Dostáváme se tak k tomu, že pokud je v názvu semináře slovo zachránit, musíme si zároveň klást otázku před kým. Kdo relativizaci pohlavních identit podněcuje? Jsem přesvědčen, že jde o politický tlak, který činí lidé toužící po sociálním inženýrském přetváření společnosti, po systémové změně, která sebere občanům jejich autonomii. Je také nutné říci, že genderová ideologie nevznikla na našem území, ale byla k nám importována z západních zemí, kdy od 60. let zahrtila veřejný prostor pomíleným marxistickým vzepřením se proti kapitalismu, patriarchátu skrze nový třídní boj v rodinách. Cílem feministické revoluce je zničit rodinu jako základní hospodářskou jednotku skrze narušení symbiozy mezi muži a ženami. Genderisté proto vytváří mezi pohlavím konflikt, buď to řečmi o nerovném postavení mezi pohlavími a jakémsi kulturním systémovém násilí na ženách, což tematizovala zejména druhá vlna feminismu, či absolutním smazání o něch identit, viz následná vlna postmoderního feminismu. Stále ale přitom jde o klasický pravolevý boj. Progresivní levice se ale snaží demokratické mechanismy obejít manipulativně a napadá vědomí lidí právě pro dosažení oné systémové změny. Politický genderismus svou revoluční doktrínu cílil vždy na ženy, kterým podsouvá, že jsou nedoceněné, ovládané oběti mužské nadvlády. Nedivme se pak, že jsou to právě dívky, které odmítají psychologicky přijmout roli ženy. Kampaně jako mýtu, omílaná mzdová diskriminace a tedy atraktivitu ženského údělu znesnadňují. Adolescentní období přitom vždy charakterizovalo problém tělesného dospívání. Moment, kdy se na dívčím těle začne vyobrazovat sekundární pohlavní znaky, je pro řadu slečen kritický.
Často tuto fázi vývoje doprovází sebepoškozování, psychické problémy a tak dále. Transgenderismus toto citlivé období zneužívá pro vlastní mocenské zájmy. Cená jsou například zjištění i z české praxe. Českých psychologů Vladimíra Chvály a Ludmily Trapkové z Institutu rodinné terapie a psychosomatické medicíny v Liberci, kteří z vlastní praxe zjistili, že mladým pacientkám s touto poruchou ani tak nejde o to být muži, ale nechtějí být hlavně ženami. Odmítají přijmout ženský osud a pokoušejí se sobě likvidovat dospělé ženství již v samotných prvotních projevech, již v samém zárodku. V případě proměn mužů na ženy jde zase o to, že mladí muži nechtějí nebo nemohou obstát v mužském světě, ale nechází ve svých otcích vzory. Mluvím tedy o sociálních determinantách genderové dysforie. Genderová ideologie je tedy zvlášť úspěšná tam, kde rodinný systém nefunguje správně. Potvrzuje to další podnětný výzkum, publikovaný v roce 2021 v prestižním psychologickém časopise, který uvádí, že děti a dospívající s klinickou genderovou dysforií mnohem častěji oproti stejné skupině z běžné populace nežijí s oběma rodiči a jsou v kontaktu s nepříznivými životními událostmi, rodinnými konflikty a rizikovými interpersonálními vztahy. Za vývojovými cesty k genderové dysforii pak vidí výzkum u dospívajících vliv stresujících životních událostí, nedostatečnou stabilitu a soudrž rodiny a socioekonomické znevýhodnění. Ostatně je logické, jak by mladí lidé mohli správně formovat svou identitu, když ji nenacházejí ve vlastních rodinách. Adolescenti, jenž nezvládli fyziologické dospívání, jsou tedy ztraceni ve svém těle a prožívají trýznivou osamělost. To je pak vede k fatálním úniku, jenž jim nabízí transgenderismus. Genderistům je přitom zdraví adolescentů zcela lhostejné. Patrné je to na oněch blokátorech puberty, o které se v západních zemích často vede politický boj. Lékaři sice nejsou schopni jistotu určit, které děti a mladí budou mít trvalou transidentitu i nadále. Přesto se ale v praxi používají blokátory, preparáty, které mohou zásadně změnit trajektorii psychosociálního vývoje nezletilých pacientů. Genderisté raději mladé tlačí k tomu, aby své já našli skrze chirurgickou operaci, jenže pouze připodobní druhému pohlaví. Raději nechávají, aby byli odkázáni na celoživotní dodávky hormonů a byli sterilizováni, než aby předtím vyloučili psychologické obtíže dané nefunkčností rodiny a transgenderového lobby. Toto vše činí progresivistická genderová ideologie s cílem atomizovat jedince. Za zásadní považuji také říct, že transgender osoby jsou jen špičkou ledovce současného ničení pohlavní přirozenosti. Jakousi výkladní skříní. Oběti genderismu je i řada dalších mladých lidí, kteří kvůli této manipulaci v budoucnu neuvidí smysl partnerství, protože oni budou v dezidentovaném světě těžko hledat vlastní identitu. Neboť maskulinní chování je progresivismem označeno za toxické a ženství zabřímně na cestě ke kariéře. Nehledě na to, že dnešní školství v žácích pěstuje slepou oddanost rovnostářskému lobby. Současný problém tkví hlavně v hledání smyslu života. Nejde jen o to se cítit v souladu s biologií, ale také přijmout úděl daný rolemi, ale i odpovědnosti uživit rodinu, vážit si svobody, vychovat své potomky, věnovat jim čas. To jsou hodnoty, které se dnes vytrácí. Děti tak skutečně zachráníme, až tento problém pochopíme. Děkuji moc za pozornost. Děkuji panu magistru Hlávkovi za jeho vstřícnost. Slavák je prudce moderní, stav neuniformní, modní trendy nastavili lašku hybridní. Nebolí tolik, anální kolík, naše se dá zvyknout jednou otázkou barní.
jsem gejem. Pro mě, za mě, ať si zadky servou, ať už lesby nebo buknice, nepochopím, proč s takovou vervou mají potřebu transparentně prázdnit ulice. Je prudce moderní, stav neuniformní, modní trendy nastavili lehku hybridní. Nebolí tolik, a na ní kolik, na vše se dá zvyknout jednou otázkou paní. Je prudce moderní, stav neuniformní, modní trendy nastavili lehku hybridní. Nebolí tolik, a na ní kolik, na vše se dá zvyknout jednou otázkou paní. Je prudce moderní, stav neuniformní, modní trendy nastavili laťku hybridní. Nebolí tolik a na nikolík, naše se dá zvyknout, je to otázku paní. A nyní následuje zpravodajské okénko ze Slovenska. Tak jako v českom parlamente jsou interpelace, slovenský parlament pozná hodinu otázok na vládu Slovenskej republiky a tentokrát vládu Slovenskej republiky zastupoval osobně premiér Robert Fico. Některé z těch odpovědí, teda přesnejšie dve, zverejnil Robert Fico na svojom facebookovom kanáli Robert Fico 5.-4. októbra. Odpověď na prvú otázku, kterou si z tohto videa pustíme, sa týka prípadu Jozefa Chovanca, kde ide o prípad slovenského občana, ktorý zomrel v roku 2018 počas policajného zadržania po incidente na letisku Charleroi v Belgicku, kde bol zadržaný potom, kde sa podľa jednej verzie správal agresívne, podľa druhej to síce mohlo tak pôsobiť, ale naznačovalo to zdravotné problémy. Ale ďalšie okolnosti okolo jeho smrti sú minimálne diplomaticky povedané kontroverzné. Otázku poslanca číta podpredseda Národnej rady Andrej Danko, odpovedá premiér Robert Fico. Vážený pán predseda vlády, pred pár dňami nás média informovali, že za smrť slovenského občana Jozefa Chovanca v policajnej cele belgickej policie nenesie nikto trestnoprávnu zodpovednosť. Je to pre vládu akceptovateľné rozhodnutie alebo voči nemu plánujete podniknúť nejaké kroky? Problém pána Chovanca a rozhodnutia belgického súdu, že nič sa nestalo. Napriek tomu, že tam takto stála policajtka, robila toto. Premiér Fico v tejto chvíli verne napodobnil gesto belgickej policajtky, ktoré predstavovalo hajlovanie, teda bez akékoľvek pochybnosti hajlovanie. Pravou rukou a ľavou rukou naznačila si pod nosom Hitlerove fúziky. Pamätáte si tú fotografiu? Pamätáte. Napriek tomu všetkému si dovolil ten súd povedať súhrn polutovania hodných okolností. Nikto za to neniesie zodpovednosť. Nejakí traja chlapi ležali na pánovi Chovancovi, bohužiaľ ten záznam všetko nepreukáže, ale naši znalci hovorili, že pravdepodobne sa nedá vylúčiť aj to, že zákrok týchto ľudí mohol viesť potom k infarktu a k samotnému úmrtiu. Tento prípad je presne príkladom toho, že čo si dovolia voči krajine, ktorú si nevážia. Lebo od samého začiatku to vyšetrovanie bolo vedené tak, čo tam tá slovenská vláda, kto prosím vás za pána Matoviča, neviem koho všetkého, veď oni urobia všetko, čo bude treba, oni sa na nás hnevať nebudú. Tak ja oznamujem, že došlo k završeniu vnútroštátneho procesu, pokiaľ ide o právne prostriedky nápravy v Belgicku a my musíme spustiť procedúru na medzinárodnej úrovni. A môže sa Belgicko na nás hnevať koľko chce, koľko len chce. Našou povinnosťou je pripraviť kvalifikovaný návrh na Európsky súd pre ľudské práva a chrániť záujmy pána Chovanca. Sme svedkami neuveriteľného dvojakého štandardu v Európe. Niekedy nás považujú, myslím, bývalé postkomunistické krajiny za krajiny, ktoré by nemali mať toľko úcty a rešpektu ako iné krajiny. A vedel by som k tomuto dať obrovské množstvo V rokoch 20 až 23 sa niečo na Slovensku dialo. A my sme pravidelne informovali vecnými podaniami celú Európsku komisiu, dostávala podania priamo predsednička Európskej komisie aj príslušní komisári. Dokonca sme vytvorili taký tlak, že príslušný komisár, ktorý teraz už končí vo funkcii, bude nahradený iným komisárom, navštívil Slovenskú republiku.
a za prítomnosti predstaviteľov viacerých strán, vtedy bol prítomný aj predseda Hlasu, vtedy pán Pellegrini, bol prítomný terajší minister zahraničných vecí Juraj Blanár, sme videli toľko nezáujmu zo strany belgického komisára v tom čase, že sme sami jednoducho neverili, ako niekto môže ignorovať také hrubé zneužívanie trestného práva na potláčanie opozície. Je na to, pani poslankyňa, jednoduché vysvetlenie. Ak vyhoviete vo všetkom, čo od vás veľkí očakávajú, ak vyhoviete vo vašom postoji k Ukrajine, že dáte Ukrajine všetky zbrane sveta, ak schválite na Slovensku všetko, čo od vás očakáva NATO a Európska únia, ak v ničom neprotestujete, na nič nemáte iný názor, tak tedy si povedia, že to je dobrá krajina a takej krajine treba pomôcť. Vôbec Európsku komisiu nezaujímalo, čo sa tu na Slovensku dialo, pretože dávali prednosť tomu, že majú tú krajinu a vládu, ktorá vo všetkom poslúchne, ak to bude potrebné. Skočím do novembra, decembra 2023, kedy nastúpila naša vláda a my sme reagovali na veci demokraticky a legitímne. Veď zákon, novelizácia trestného zákona, trestného poriadku, ktorá viedla k zrušeniu úradu špeciálnej prokuratúry, nebola schválená na námestí, na tribúne. Bola schválená tu po takej dlhej diskusii, ako si ani nepamätáme. A ba čo viac, predsa prešla hodnotením ústavnosti cez Ústavný súd Slovenskej republiky. Aký je výsledok? Keď bola opozícia zatváraná, keď bolo hrubo porušované všetko, čo sa porušiť dalo v oblasti trestného práva, keď tu pobehovali udavači, keď sa ráno bez dôkazov vykopávali dvere. To bolo všetko v poriadku, lebo bola tu vláda, ktorá by splnila Únii, komisii a NATO všetko, čo videli na očiach. Robert Fico to vo svojej odpovedi vzal tak viac makropoliticky a postupne prešiel od prípadu Jozefa Chovanca k belgickému eurokomisárovi, ktorý pri návšteve Slovenska predviedol veľkú dávku arogancie a nie je to prvý belgický eurokomisár, ktorý sa takto choval voči Slovensku arogantne a predpokladám, že ani posledný nie. Nakoniec sa Robert Fico vyjadril aj k bývalej vláde, ktorá si svojou servilitou získavala priazeň Bruselu. Ale čo je občanovi Slovenska platná chvála zahraničných médií a pochvála od medzinárodných inštitúcií, keď tá pochvála znamená, že vláda robí kroky, ktoré v konečnom dôsledku vždy vytiahnú peniaze z vrecka občana. A tie peniaze potom idú tam, kde sú priority Bruselu a prioritou Bruselu naozaj nie je Slovensko. To, čo v našich končinách nemohlo nezaujať, je z nášho pohľadu laxný prístup belgických úradov k ajujúcej policajtke, teda k tomu, čo by sme u nás nazývali prejav podpory a propagácie hnutí smerujúcich k potlačeniu práv a slobôd človeka. Áno, my v našich končinách sme zase v tejto veci vychýlení na inú stranu od normálu. Spomínam si v tejto súvislosti na problémy, ktorý mal turistický oddiel z Dečína len preto, že mal po svojom znaku plesnivec alpínsky, čo je kvetina vysokých hôr. Problém mal preto, lebo tento kvet používali vo svojom znaku aj nemecké jednotky horských strelcov počas druhej svetovej vojny. Lenže pri takomto prístupe, ak by občan našich dvoch štátov sa mal vyhnúť nejakým právnym a spoločenským dôsledkom, tak by musel naozaj poznať celú históriu Wehrmachtu, ako aj jednotiek Waffen-SS, aby vedel, čomu všetkému je hodné sa vyhnúť, ak človek nechce mať problémy. Takže na strane Belgicka vidíme v tejto veci laxnosť a v našich dvoch štátoch zase prehnaný aktivizmus. Ale samozrejme aj v Belgicku vyvolalo toto gesto negatívny ohľad od časti verejnosti. V dôsledku toho odstúpil tamojší generálny riaditeľ polície a samotná policajtka čelila disciplinárnym opatreniam a bola dočasne suspendovaná. Ale je to stále nič porovnaný s tým, čo by ju za takýto výkon postihlo u nás. Je to možno aj tým, že Belgicko má trochu inú históriu a tolerovanie takýchto vecí tam môže byť vo väčšom rozsahu ako u nás. Pretože aj keď sa podívame na históriu, Belgicko bolo Nemeckom okupovanou krajinou, ale podľa údajov z internetu okolo 40 000 belgických občanov bojovalo dobrovoľne na strane nacistického Nemecka, a to hlavne SS Panzerdivízii Viking alebo 28. dobrovoľníckej Grenadier Division Wallonien. Samozrejme na strane spojencov bojovali Belgičania, len v menšom počte internetové zdroje uvádzajú okolo 12 000. Český prezident Peter Pavel
nedávno v rozhovore pre New York Times uviedol, že Ukrajina by mala byť realistická, čo sa týka jej cieľov, a že by sa mala zmieriť s tým, že časť ukrajinské územia by mohla ostať pod ruskou kontrolou. Podľa českého prezidenta ani jedna z bojujúcich strán nemôže očakávať, že dosiahne svoje ciele a očakáva, že konflikt sa skončí nejakou formou kompromisu. Na tieto slová nasledovala ostrá reakcia zo strany Ukrajiny, ktoré vedenie trvá na tom, že všetky okupované územia vrátane Krymu sa musia vrátiť pod ukrajinskú správu a ukrajinského pohľadu neexistuje žiadne kompromisné riešenie vo veci suverenity a územnej celistvosti Ukrajiny. Tieto slová českého prezidenta zaujali niektorých zo slovenských poslancov a ten položil otázku premiérovi Ficovi. Takže sa vraciame k videu zo stránky Robert Fico. Otázku číta podpredseda parlamentu Andrej Danko, odpovedá Robert Fico. Vážený pán predseda vlády, český prezident Peter Pavel vyhlásil pre New York Times, že Ukrajina musí byť realistická, čo sa týka jej vojnových cieľov a prijať, že časť územia by mohla aspoň dočasne zostať pod ruskou kontrolou. Hovoriť o porážke Ukrajine alebo o porážke Ruska, to sa jednoducho nestane. Vážený pán predseda vlády, ako si vysvetľujete, že ho slovenské médiá a opozícia ešte neoznačili za proruského trola a sluhu Putina? To nie je iba posunu vo vyjadrení pána prezidenta Českej republiky, ale my vnímame na celej úrovni a na celej škále postojov, že dochádza k zásadným zmenám. Keď sme my veľmi jasne povedali, že neveríme vo vojenské riešenie, poďme si sadnúť a rokujme, pretože výsledkom bude len to, že tu budú tisíce a tisíce mŕtvych vojakov na jednej a druhej strane, ale budeme sa na konci roku 2024 nachádzať v tom istom bode, ako sme sa nachádzali v roku 2022, tak hovorili o nás ako o agentoch Putina, ruských agentoch a neviem čo. Ideme v pondelok na Ukrajinu. Bude spoločné rokovanie slovenskej a ukrajinskej vláde. Naďalej platí. Sme pripravení pomáhať Ukrajine, pokiaľ ide o humanitárnu pomoc. Sme pripravení pomáhať v takých projektoch, ako je odmiňovanie, zabezpečovanie služieb tohto typu. Ale ja neverím, a potvrdzuje to čas, že je možné tento celý spor vyriešiť vojensky. Viete, ja som opakovane žiadal, pán poslanec, keď sme napríklad dávali pôžičky Ukrajine, 50 miliárd na 4 roky. Prosím vás, povedzme si predtým, ako dáme tých 50 miliárd, čo sa na tej Ukrajine deje? Aká je vojenská situácia? Odpoveď bola, Robert, nepýtaj sa, to nie je korektná politická otázka. Keď sme sa bavili o tom, či nastavíme nejaké mechanizmy boja proti korupcii, to prosím neotváraj, to nie je politicky korektné. Preto, ak je to, čo ste napísali vo svojej otázke, pán poslanec, pravda, že pán český prezident dal takéto vyjadrenie pre New York Times, ja takéto vyjadrenie pána prezidenta Českej republiky s plným rešpektom a vážnosťou vítam, lebo je to významný posun. My tu v relácii si politickú nekorektnosť môžeme dovoliť a tak sa na chvíľku pozrieme na východný front. V posledných dňoch ruské vojska obsadili Vuhledar, čo z hľadiska kilometrového postupu nebolo nejak extra významné, ale sú tam iné kvalitatívne ukazovatele, ktoré robia túto udalosť veľmi nepríjemnou pre Ukrajinu. Jednak tam bola rozbitá jedna z elitných brigád, 72. brigáda ukrajinských síl, a Vuhledar, teda ponovom už Ugledar, bolo posledné miesto, ktorého sa dalo hajmarsmi pokryť pobrežie Azovského mora, čítane prístavu v meste Mariupol. Aj keď na druhej strane treba povedať, že až taká škoda to nie je, pretože od čias mediálne oslavovaného nasadenia hajmarsov dosiahli ruské prostriedky radioelektronického boja takú prak, že vedia odkloniť až 90% týchto striel, napriek tomu, že cena jednej takejto strely je okolo 100 000 dolárov. Severnejšie od Ugledaru vzniká pre ukrajinské síly ťažká situácia pri Kurachove, kde ukrajinské vojska musia pod palbou urýchlene sťahovať svoje jednotky smerom na západ, pretože im hrozí obklúčenie. Úsok severnejšie je front prerazený pri Cukurine. Otázka je, dokedy sa udrží Selidovo a následne Pokrovsk. Prekvapil včerajší ruský útok v aglomerácii Torec, ktorý odhodil ukrajinské síly na niekoľko kilometrov dozadu. To všetko naznačuje, že nie je časť frontu, kde by sa dala s istotou očakávať stagnácia. Rusi vedia prekvapiť všade.
Rovnako pri Seversku, kde ruský prielom dvoma útočnými hrotmi dostal predsunuté ruské jednotky až na hranicu mesta. Práve udalosti z okolia mesta Seversk ukazujú, že Donetský front sa môže zrútiť v tom čase, keď ukrajinské sily strácajú svoje cenné jednotky a vybavenie v Kurskom oblúku. Zatiaľ to z ruskej strany nie sú nejaké hlboké postupy, postupuje sa kilometr po kilometri, takže sa nedá hovoriť o zrútení frontu, ale niektoré ukrajinské jednotky sa vyložené zrútili. Dôvodom je nízka úroveň výcviku, nedostatočná výzbroj a hlavne asi slabá motivácia, ktorá vedie k dezercii, vzdávaniu sa a k liknavému plneniu úloh. Generál Pavel sa môže mýliť v tej časti svojich úvah, keď si myslí, že táto vojna nemôže mať víťaza. Ako ukazujú udalosti z posledných dní, môže mať, ale nebude to hneď zajtra. Stretnutiu, o ktorom hovoril Robert Fico, medzi premiérom Ukrajiny a premiérom Slovenska došlo v pondelok 7. októbra v Užhorode. Riešil sa tam celý rad problémov a zo slovenského pohľadu tam pôsobila slovenská delegácia submisívne. Vyjadrila podporu vstupu Ukrajiny do EÚ, čo asi všetci vieme, že je to len také klišé, že vstup bude ale na svatého dindy, podobne ako v prípade Turecka. Lebo keď na to príde, tak si nie že Slovensko, ale západné krajiny spomenú na svoje záujmy. Hovoril sa o humanitárnej a vojenskej pomoci, čo je pre Roberta Fica dosť nepríliš dobrá téma v čase konsolidácie verejných financií. Obzvlášť nemilo teda pôsobí komuniké ohľadom energetickej spolupráci, kde Ukrajina oznámila nepredĺženie dohode o tranzite ruského plynu na Slovensko a Slovensko slúbilo poskytovať Ukrajine elektrickú energiu v prípade potreby. To už taká formalita, že Slovensko sa zúčastní na všetkých mierových konferenciách, ktoré majú ukončiť vojnu medzi Ukrajinou a Ruskom. Tak nejaká tá stolička a kreslo, stolík sa pre Slovensko tam isté nájdu, ale že by tam zrovna zavážil názor Slovenska, to snáď nikto nie je taký naivný, aby si to myslel. Rokovania v Užhorode nepotešili slovenského europoslanca Milana Mazureka, ktorý 8. októbra reagoval krátkým videom na svojej facebookovej stránke Milan Mazurek Republika. Video si teraz pustíme v plnom znení. Tak sme sa dozvedeli, že Ukrajina nám od budúceho roka úplne zastaví tranzit plynu, aby sme si hľadali nové dodávky, no a to pre nás znamená, že plyn bude výrazne drahší. Aká bola reakcia slovenskej vlády, pýtate sa? No Robert Fico im za to z vďaky oznámil, že Slovenská republika bude bezpodmienečne podporovať vstup Ukrajiny do Európskej únie. Zároveň im oznámil, že budeme hľadať zdroje na ďalší balík pomoci pre Ukrajinu. Nestačí, že Robert Fico osobne hlasoval za 50 miliardový balík u pomoci pre Ukrajinu, z ktorého Slováci zaplatia neuveriteľných 400 miliónov, teda 100 eur na každého Slováka, ale zároveň budeme hľadať ďalšie zdroje na ďalšiu pomoc pre Ukrajinu. Rovnako nezabudnime, že Robert Kaliňák vo veľkom investuje štátne peniaze do rôznych firiem a otvára závody či výrobné linky na výrobu zbraní či munície, ktorá teda putuje na Ukrajinu, aby tam mohla podporovať vojnu. A v Michalovciach máme veľkú opravovňu poškodenej ťažkej vojenskej techniky, ktorá prichádza z frontu a vracia sa opravená naspäť bojovať a zabíjať ľudí. No a do toho všetkého, keď vidíme, ako sa naša vláda rozdáva pre Ukrajinu, nesmieme zabudnúť, že pre Slovákov v parlamente schválili historické zdražovanie. Neviem ako vy, ale ja už sa cítim trochu sklamaný a chcem sa vás opýtať, či ste si takto predstavovali politiku vlády po voľbách. Časť slovenských voličov si to možno aj takto predstavovala, ale neboli to voliči Roberta Fica ani iných národných strán. Otázka je, čo vlastne, prečo Robert Fico takto k tomu pristupuje, lebo jedna z alternatív je, že má tých sporov s Bruselom viac než dosť a ráta s prehrou Ukrajiny vo vojne, ktorá by všetky tieto sľuby a záväzky negovala. Ale rovnako by znegovala aj majetky tých, ktoré využili situácie na Ukrajine, si niečo kúpili, čo ale nie je príbeh Roberta Fica ani slovenského kapitálu. Toľko pre dnes všetko zo Slovenska a s prianím pekného večera sa lúči Miro Juri.